Janovicemi nad Úhlavou se první listopadovou sobotu vanula sladká vůně medu. Město Janovice nad Úhlavou připravilo ve spolupráci s janovickými včelaři medové odpoledne. Proč medové odpoledne? Protože med provází lidstvo po celou dobu jeho existence. A sladkou chuť medu mají rádi děti i dospělí. Oslovili jsme dobrovolníky, kdo bude chtít podpořit naši akci nějakým výrobkem, do kterého se dává med. A jak vidíte, na stolech bylo velké množství cukrovinek s medem, které měly veliký úspěch a zmizely během půl hodiny. Aby se tady nenudili děti, tak jsou pro ně připravené koutky, kde si můžou upéct perničky, ozdobit. Dospělí si můžou, nebo i děti, vyzkoušet vytláčení perničku do forem, které nám přišla předvádět paní Ivana Síbrová z muzea Sklatov. Nebo si děti můžou vyrobit magnetku se včeličkou. Dospělí si můžou nakoupit právě třeba tu medovinu, med, svíčky a různé drobnosti. Medové odpoledne děláme také z toho důvodu, že práce včelařů je velmi důležitá a závisí na nich výše úrody, jednak zahrádkářů, ale i zemědělců. A proto jsme se rozhodli příští rok, že uděláme medové odpoledne opět a tentokrát i ve spolupráci se Svazem zahrádkářů. Základní organizace Českého svazu včelařů Janovice nad Úhlavou má v současné době 54 členů. Organizací máme k dnešnímu dní 426 včelstev. V letošním roce medový výnos nebyl optimální. Průměrný zisk z jednoho včelstva je zhruba 14 kg, což je velice málo, protože třeba minulý roku to bylo dvojnásob víc. V současné době, jako i ostatní v České republice, máme velké problémy se zdravotním stavu včelstev. Především včely jsou napadány roztočem varroa, kterého je letos opravdu hodně, za což může loňská mírná zima. Hlavním úkolem včelařů je teda doléčit včelstva, aby v maximálně míře včely přezimovali. V naší organizaci máme zhruba 50% členů, kteří jsou starší 60 let. Pozitivum je, že v současné době už nám přicházejí i mladí začínající včelaři. V letošním roce si podalo přihlášku 6 členů do 30 let. Akce, která dneska je tady zorganizována, je teda taky připomenout našim občanům, že tady existujeme, a především chceme nalákat do základní organizace další mladí lidi. Kromě seznámení s činností včelařů a ukázkou nejrůznějších výrobků, ať už přímo z medu nebo s ním související, byly hlavním lákadlem sladkosti. Většina tvůrců dobrých dobrot cukrovinek je přítomná a proto si návštěvníci mohli s nimi probrat postupy výrobní a nebo měli k dispozici i přetištěné recepty. Velmi nás potěšila vysoká účast na dnešní den, kterou jsme neočekávali, a doufám, že příští rok bude stejně vysoká.